Prostor galerie jsem rozdělila na dvě části, proto aby vznikly dva intimnější prostory, přesto jsou oba propojený vlastně průhledem, a to především proto, aby vlastně i z té první části zahrál jako ústřední obraz výstavy, který je v čele. Ústředním obrazem této výstavy je obraz, na kterém jsem pracovala asi nejdelší dobu, asi 8 měsíců. Je složený ze 4 pláten a je na něm právě výjev zvířat, která vlastně prostupují nábytkem, nebo skrumáží nábytku doslova. A na základě tohoto obrazu vznikly potom 3 obrazy na zlatém pozadí, které tu jsou a které s tím velkým obrazem souvisí. Vždycky se na nich objevuje nějakým způsobem prvek toho velkého obrazu, který je tam násobený nebo zrcadlený. A z toho vzniká nová abstraktní architektura a takový abstraktní prostor. Tak vlastně tematicky se pracuji s prvky, se kterými se běžně stýkáme v našem prostředí, kde žijeme, zvláště v doma. To znamená, že tam jsou často prvky nábytku a vlastně ty scény odpovídají vlastně vnitřním prostorům našich domovů nebo bytů. Používám tam prvky vlastního domova, tedy nábytek, ve kterém jsem vyrůstala a ve kterém žiju. A vlastně v těch prostorech se tím nábytkem prolínají zvířata často. Později vlastně ty nábytky se mění v takovou abstraktnější architekturu a kromě zvířat se tam objevují rostlinné motivy. Pracuji s velkoformátovou kresbou, vlastně která je tvořená strašně dlouho. Vlastně ty nejmenší formáty, které tady jsou, nepočítám teda malé kresby, ale ty velké nejmenší formáty trvají třeba 2,5 měsíce. A vlastně na tom je tam moje kresba založená, že s tím obrazem trávím hodně času. A to je to, co mě na tom baví. Nebo to, co mě zajímá vlastně na té tvorbě, že vlastně, že člověk dá hodně energie do jedné plochy.